Dobrý den, vážená poroto, vážení hosté. Rádi bychom vám představili naší pamětnici Kamilu Hnátovou. Rozhovor s ní vedli Johana Kalinová, Adéla Klinerová, Mia Blaževská a Dominik Houba ze základní školy Ústavní. Paní Kamila se narodila 7.3.1941. Celý život vyrůstala v Bohnicích společně s rodiči Magdalenou Jiříčkovou a Františkem Jiříčkem. Dokončila základní školu v Bohnicích a dále se studovala střední průmyslovou školu v Kobylisích. Komunisté velmi komplikovali život paní Kamily. Ona i její rodina měli velký strach z udavačů. I přes všechny problémy se jí ale podařilo stejně dostat na vysněnou školu a dostat vysněnou práci, na kterou ráda vzpomíná. S kolegy například dostali zakázku rekonstruovat masné krámy v Plzni. My se moc bavilo, když jsme dostali nějakou zakázku, že tak se jelo na zaměření. To bylo někdy velice takový, když jsme třeba dostali s kolegyní zaměřit masní krámy v Plzni, které byly zavřeny nějakou dobu, zanesený odpadkama. A babky s kolem domů, děvčata, co vás tady mezi ty krysy poslali? Až tam to lezlo, jako z těch sklípků. No, bylo to hrozný, no. Jak již bylo zmíněno, tatínek byl stavitelem. Měl svoji malou firmu, což byl v počátcích vlády komunistů velký problém. Paní Kamila se chtěla věnovat stejné profesi jako její otec, ale na střední školu se málem dostala. Tatínek byl postižený, než byl z velice chudý rodiny a že se jako vypracoval, to byla jeho zásluha, ne nikoho jiného. A prostě to, že byl stavitelem, bylo potom v řadě lidí jako... To se prodloužilo až mě, když jsem měla jít teda v osmičce, tak jsem chtěla jít na školu, tak jsem se dozvěděla, že prostě dcera živnostníka nemá nárok. Ale v té době jsme ve škole v Kubilicích měli ředitele, který byl velice svérázný a řekl, že prostě každý ho doporučí podle toho, jaký bude mít výsledky. Paní Kamila si teďka žije spokojený seniorský život společně s její rodinou. A její motem je přežít. Slušně přežít. Děkujeme za pozornost. A než ještě úplně skončíme, rádi bychom vám pustili naši audionahrávku. Kamila Hnátová pochází ze Starých Bohnic. Narodila se v roce 1941 do rodiny stavitele a v Bohnicích prožila celý svůj život. Tady byla vesnice v polích, jo? Takže my jsme měli volnost. Pamatuju si několik příhod, kdy mě mohly být 4 roky těsně před koncem, že když jsme museli letět do sklepa, že byl nálet tak, a najednou říkali, hele, a tamhle na severu prostě zář, až to hořej Drážďany. I takto znělo dětství paní Hnátové. Zvuky letadel a tanků slyšela často, protože vyrůstala v době druhé světové války. Vzpomíná si na jedno zvláštní setkání s neznámým mužem. Právě to bylo těsně, než válka skončila na jaře, čili to byl takový duben 45. Jsem šla s rodičema tady dolů na procházku, jak je dní ten útulek psí, tak na tom kopečku nahoře. Tam ne, no, prostě u takového stromu ležel pán s pruhovaným mundurů. Prostě byl to Polák, který utek z toho transportu. A teďka prostě zubožený, že jo. Tak tatínek tehdy jako, se mu vysvětlili, jo, on rozuměl, že jako pro něj přijde v noci, aby tam byl schovaný. Strach a obavy o rodinu paní Kamilu neopustil ani po válce. Její otec vlastnil stavební firmu a to byl po roce 1948 po nástupu komunistů k moci velký problém. Prakticky to byla doba zlá, protože to byl 48. rok, že jo? A já jsem jako zažívala tu hrůzu tady, kdy někdo v noci zazvonil, jestli pro tatínka nejdou, to byly takový, bohužel, doby, kdy tady v místě se stalo několik takových případů. Pro mě byl zakořeněný tenhle ten strach a věděla se,
jako která dobrá duše to tady dělá. Problémy s režimem se znovu objevily na začátku pracovní kariéry paní Kamily. No a dozvěděla jsem se, že ona dáma šla na okresní výbor, že jo, a tam prostě udala, že jak je možný, že dcera soukromníka může být zaměstnaná v ústavu první kategorie, což byl tehdy státní ústav pro rekonstrukci památek. S tanky se paní Kamila potkala ještě jednou, v létě roku 1968, přímo v centru Prahy. Tak jsme se tam propletli mezi těma tankama, z těch strašnic jsme tam šli pěšky, že jo, no a teďka tam to bouchalo, že jo, u rozhlasu a takový. A tady nad Bohnicema to přistávaly ty těžký veliký letadla, co přiváděly ty tanky, tak tady to hučelo. Dopad komunistické totality na rodinu paní Kamily byl velký, proto neměla chuť se o politiku dále zajímat. Jejím koníčkem a zároveň i její profesí byly rekonstrukce starých budov, na kterých pracovala spolu se svým manželem po celý život. Paní Kamila je dnes stále plná vzpomínek a optimismu. A její motto na závěr je krátké. Přežít. Slušně přežít.